Ahoj děti, jsme na straně, která je nadepsaná dvě, prázdná hvězdička a otvíráme nyní čtvrté cvičení. Tak přečtěte si zadání. Zvládli jste to? Co jste přečetli? Přečti a napiš rovná se. Tak, jak je tohleto cvičení těžké? No, že už víte, jak se to má dělat? Tak dobře. Tak, je, tak si přerušte video a udělejte to samostatně za chvíli se na to podíváme společně. Tak se dejte do práce. Tak, jednoduché to bylo, že jo? Jeden sešit, jeden sešit, jedna rovná se jedné. No to se mi moc nepovedlo. Takže znova to znamenko rovná se, bude to lepší, tak, tak, jedna guma, jedna guma, jedna, rovná se jedné, dvě ořezávátka, dvě ořezávátka, dvě, rovná se dvěma, a jedna tuška, jedna tuška, jedna rovná se jedné. A kdo by mě nevěřil, tak se tady podíváme ještě na řešení. A takhle si ho projdeme. No a máme to opravdu úplně stejně. Takže co umíte? Umíte pomocí znaménka rovná se porovnat stejný počet v našem případě školních potřeb.